já jsem Marta, jsem vychovatelka v dětském domově a pojďte se dneska se mnou podívat do práce. Tady už jsem na cestě, už vyjíždím do areálu. Většinou, když přijdu do práce, tak tam děti ještě nebývají, takže si připravím, co asi tak budu dneska psát do knihy. Pak jim zkontroluji bakaláře a udělám takovou jinou administrativu, co je potřeba. Tady vám tak nějak ukážu, jak to vypadá u nás na skupině. Jsme takový byteček, takže... Tady máme obývák, kuchyňku, kde společně vaříme o víkendech a nebo třeba se tam někdy učíme. No a tady už jsou pokoje jednotlivých dětí, které jsou u nás na skupině. Takhle vypadá naše vychovatelna, kde jsou noční i denní vychovatelky. Když přijdu děti ze školy, tak většinou děláme úkoly, učíme se spolu a já pak zase píšu další zápisy do knihy. No a většinou odpoledne chodí děti ven. Tady jsem je teda natáčela ze zhora, ale jinak jsem s nima normálně klasicky venku. Taky občas čas na malou svačinku, abych neumřela hlady. No a někdy je taky čas na úklid. Tady zrovna mají holky docela uklizeno, takže jsme jenom uklidili v oblečení. No a když je trocha času, tak se dá občas i společně pobavit. Tady jsme třeba v dílně, kde děláme keramiku, nebo tady to bylo ještě před Vánocem, a když jsme připravovali různý vánoční dárky a Honzik nám k tomu takhle pěkně zatoncoval. No večer už je to pak klasika, koupání, večeře, spánek a střídačka. Tak zase příště!